Dobrý večer. Také se vám někdy stane, že se najednou zasníte a začnete spřádat krásné sny. A v těch snech vidíte sami sebe někde na pláži tropického ostrova. Kolem vás palmy, zní tichá hudba, vy líně usrkáváte lahodný nápoj a nemusíte nic, ale vůbec nic dělat. A když pak otevřete oči, realita je velmi nepříjemně odlišná. Pokud se rozhodnete pro své sny něco udělat, můžete začít třeba vytočením jednoho kouzelného telefonního čísla. To číslo je 0609 12 33 12 a může vám umožnit změnit sny v úchvatnou skutečnost. To si uvědomila i slečna Eva Piskláková ze Slezské Ostravy a teď sedí naproti mně. Za sebou má prvních 6 otázek a před sebou otázku, jejíž správné zodpovězení jí vynese 40 000 korun. Také jste snila své sny o tom, že jednou budete hodně bohatá? Tak snila možná ano, ale určitě jsem tomu nevěřila. Nevěřila? Ne. A teď je to před vámi. Je to vaše životní šance, která se už nebude nikdy opakovat. Protože do této hry, když už jste se dostala do hlavní hry, tak už se nesmíte. Takže už zbývá 9 otázek k 10 milionům. Co vy na to? Je to krásné, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Uvidíme. Samozřejmě musím pozdravit, nebo chci i pozdravit vašeho přítele, ale ten se mezi tím, jak si rozmnožil, přišel jsem ještě kamarád. Takže jaký je rozdíl vlastně, vy jste uvedla přítel a kamarád? Jaký je rozdíl mezi přítelem a kamarádem? Tak s přítelem už jsem 2 roky a kamarád je jeho kamarád, který se stal i mým dobrým kamarádem. Aha, takže takhle, tak teď už to víme. Takže vás zdravím oba. Přeju vám všem hodně štěstí, samozřejmě vám něco řeknu k pravidlům a potom můžeme pokračovat až k milionům a tak dále a tak dále. Takže máte před sebou ještě 9 otázek. Bíle je vyznačen ten druhý záchytný bod, otázka za 320 tisíc, protože ten první záchytný bod už jste zdárně překonala. Máte všechny 3 nápovědy, 50 na 50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste vyhrála, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačila odpověď u následující otázky. Takže otázka za 40 tisíc, jdeme na ní. Které písmeno se nachází v řecké abecedě po písmeně delta? Za A epsilon, za B chi, za C fi, za D eta. Myslím si, že to je D. Myslíte si D, tedy éta myslíte. Ale myslet poprosím... si zatím můžete, dokud nevyznačíte definitivně svou odpověď, můžete si myslet, co chcete. Ale asi poprosím o nápovědu 50 na 50. 50 na 50, dobře. Zkusme si tedy nápovědu 50 na 50. Epsilon nebo éta? Tak to dopadlo, jak jsem si myslela. To se velmi často stává. Dáme za D eta. Myslíte za D eta. Kdyby náhodou to ano. Nevyšlo, víte, co se stane? Vím. 10 tisíc, Slezská Ostrava, konec snů. Ano, vím. Nápovědu žádnou nechcete, chcete za prostě Dčko. Ano. Podívejme se na Dčko. V řecké abecedě po písmeně delta se nachází písmeno epsilon. Tak. Vaše dnešní účast tady byla velmi krátká. Získala jste 10 tisíc už včera, k tomu jste se zase vrátila. Pojedete zpátky domů, kamarád a přítel, vidím zklamání. No, prostě tady vám předám tento symbolický šek a mějte se krásně. Thank you.
se po našem studiu dobře rozhlédnete, objevíte tady velice snadno 10 rozdílů. Tyto rozdíly mají podobu živých lidí a tito živí lidé sem přišli dosáhnout cíle, který by ještě před nějakými 12 lety museli dovedně tajit. Chtějí se totiž stát milionáři. Než se o to pokusí, dovolím si vás upozornit ještě na jednu skutečnost, která vyvrací to, co někteří z vás, soudě podle dopisů, které dostávám, považujete za závažný problém. Mezi těmito 10 eventuálními boháči není ani jediný Pražák. Nevěříte? Přesvědčte se sami. Jiří Flejberg, Šternberg. Vladimír Titl, Karlovy Vary. Michaela Smetáková, Pardubice. Miroslav Zamrzla, Poměnice. Luděk Dembovský, Třebotov. Albín Gottwald, Olomouc. Marie Košťáková, Zeleneč. Marek Klempa, Znojmo, Mramotice. Helena Nejedlá, Olešnice v Orlických horách. Petr Šrámek, Letohrad. Když se nám tedy snad podařilo aspoň na chvilku uchlácholit ti, kteří se domnívají, že naše soutěž je vyhrazena zejména obyvatelům hlavního města, obraťme svou pozornost na to, co naše dnešní hráče čeká. Nechystáme pro ně žádnou převratnou novinku. Naopak, vše zůstává neochvějně při starém a všem dobře známém. Za chvilku dostanou soutěžní úkol a 4 možnosti. A ten, komu se vše podaří seřadit správně a rychle, dostane možnost odvést si domů to, čemu se hovorově a velmi malebně říká pořádný balík. Takže si ukažme, co je potřeba vyřešit. Seřaďte od nejnižší po nejvyšší tyto třídy reálného gymnázia. Za A tercie, za B septima, za C prima, za D kvinta. Tak jako vždy znovu přečtu soutěžní úkol. Seřaďte od nejnižší po nejvyšší tyto třídy reálného gymnázia. Správná odpověď? Prima, tercie, kvinta, septima. Správně odpověděli? A vítězem se stal Petr Šrámek! Pan Petr Šrámek je z Letohradu, ale pochází z Rychnova nad Kněžnou. No podívejme, tam odsud pocházel i můj dědeček, podle kterého mám příjmení. Jste ženatý, máte 2 kluky, jak staré? Kluky jako buky. Jako buky? Tomu menšímu je 5 měsíců a tomu většímu jsou 3 roky a 5 měsíců. Páni, takže přesně 3 roky od sebe. Tady. Uden. A jak se jmenujou? Vítek a Honzík. Vítek a Honzík, žádný Petr. No prosím, to je zajímavé. Vystudoval jste medicínu a pracujete jako zubař. My jsme tady nedávno měli jednoho stomatologa. Jaký je rozdíl mezi stomatologem a zubařem? Žádný. Já jsem si myslel, že to je podle stupně toho mučení, které jak si poskytuje těm pacientům. Všichni mučíme za peníze, takže v tom žádný rozdíl není. Zájmy, turistika, rodina, rybaření. Mohl byste tady potvrdit výrok pana Vericha, že Bůh vyměřil člověku určitý čas k životu, ale čas strávený při rybaření se do toho nepočítá? To nevím, uvidíme na konci života. Jinak další koníčky, zahrádky, práce. Práce, to je pěkný koníček. Na televizi se sice moc nedíváte, ale když tak na zpravodajství a milionáře, to vám schvaluji, to je pěkné, ano. Nerad neschopnost a nekompetentnost a výhru byste na vzdělání dětí. Svoje taky. Na své vzdělání taky. Aha. No vlastně lékař se pořád potřebuje vzdělávat, to je jasné. V publiku máte tatínka, takže se podíváme na tatínka. Zdravím vás, přeju vám hodně štěstí, vám oběma, ale ta hlavní práce je samozřejmě na vás, takže něco stručného k pravidlům a pak se do toho pustíme. Máte všech 15 otázek, bíle jsou vyznačeny záchytné body. Máte všechny 3 nápovědy, 50 na 50, přítel na telefonu a pomoc diváků tady v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste si vyhrál, si odnést, pokud jste ovšem nevyznačil definitivně odpověď u následující otázky. Takže předpokládám, že víme všechno o pravidlech a pustíme se do první otázky, jejíž hodnota je 1000 korun.
Bratři Jakob a Wilhelm Grimmové vymýšleli za A ruchadla, za B míčové hry, za C oděvní doplňky nebo za D pohádky. Za D pohádky. Myslíte, že ruchadla to nebyla tedy? To byly bratranci Veverku. Aha, takhle, dobře. Takže se podíváme na Dčko a je to správně. Otázka druhá za 2000. Kde se nemůžete setkat se šikanou? Za A ve vězení, za B na vojně, za C na závodech aut nebo za D na Marsu? Tak je to asi otázka času, ale za D. Za D. Myslíte, že na Marsu se nemůže no, nikdo myslím, šikat? Myslím, že to přijde. Dobře, podívejme se na Dčko. Zatím je to tedy správně. Otázka za 3000. Název Pet Shop Boys je označením britské. Za A. Atletické federace. Za B. Hradní stráže. Za C. Hudební skupiny. Za D. Tajné služby. Tak jsou toho 6 obchodu se zvířátky, je to hudební skupina. Hudební skupina, myslíte? Určitě. Zkusíme si tady Cčko. Máte zase pravdu. Otázka čtvrtá a 5000 korun. Jak se nazývá tajemný nápoj s domnělými, nadobyčejnými, léčivými i jinými účinky? Za A. Orákulum. Za B. Médium. Za C. Fluidum. A nebo za D. Elixír. To bude to Dčko, Elixír. Dčko, myslíte? Podívejme se na Dčko. A máte pravdu. Používáte při své práci také nějaké elixíry? Kéž by byly. Kéž by byly. Otázka za 10 000, první záchytný bod. Co měla udělat slečna, které Oldřich Nový ve filmu Kristián oznámil, že odchází? Za A zaplatit, za B napít se, za C jít spát, za D zavřít oči. Zavřít oči a neotáčet se. Aha. Dobře, takže si zkusíme Dčko a vy máte 10 000. Zatím to jde bez větších problémů. Máme to první patro úspěšně za sebou. Před námi je otázka za 20 000. Co byste dělal, kdyby, řekněme, to dopadlo tak, že by 10 000 byla vaše konečná stanice? No, 10 000 to je jedno školení pro zubaře, takže to si myslím, že by za to... Jedno školení by bylo, no tak něco pro vzdělání byste udělal, takže vlastně byste mohl splnit část svého předsevzetí, s kterým jste sem přišel. Podívejme se na otázku za 20 000. Jak se nazývá strana pravoúhlého trojúhelníka, která leží proti pravému úhlu? Za A odvěsna. Za B přepona, za C těžnice, za D výška. Za B přepona. Za B. Ano. Jste si jistý? Ano. Nemůže to být odvěsna? Ne. Ne. Bčko. Bčko. Označme si Bčko. Právě máte 20 000. Otázka za 40 000 korun. Ve kterém dnešním státě leží město Waterloo, u kterého byl definitivně poražen Napoleon I. Bonaparte? Za A v Anglii, za B v Holandsku, za C v Lucembursku, za D v Belgii.
zade v Belgii. No to vy jako víte jistě. To vím jistě. Vy jste byl v Belgii? Nebyl jsem v Belgii. A jak to tak můžete vědět, že? No, to vím to. Třeba v Lucembursku to být nemůže. Nemůže? Ne. Takže vy prostě trváte na své Belgii, nehnu s vámi. Podívejme se na Déčko. Bitva proběhla v roce 1815 a vy máte pravdu. Váš otec tleská ze všech sil, vypadá velmi spokojeně, tak teď jste se na něj klidně mohl podívat. Co říkáte tomu, že zatím váš syn takhle postupuje hladce? Dobrý den, pane Čech. Těší mě, že mu to zatím tak jde. No, proč by vás to netěšilo, tak ještě abyste řekl, no to je tedy smutné, už jsem čekal, že dávno vypadne třeba. To by bylo horší samozřejmě. Když už se tam dostal, tak... Jasně. Je před vámi otázka za 80 000 korun. Která z uvedených rostlin je jedovatá? Za A fialka vonná. Za B konvalinka vonná. Za C lípa velkolistá. Za D majoránka zahradní. Za B konvalinka vonná. Vy jste už ji podal nějakému pacientovi někdy, že to tak víte, nebo? Nepodal jsem žádnému pacientovi. Ne, je to konvalinka vonná za B. A proč by to nemohla být fialka třeba? Protože konvalinku nemůžete dávat do vázičky se žádnými jinými kytkami. Aha. Takže vy prostě říkáte, že je to Bčko. Je to Bčko. Označme si Bčko. Já musím jenom konstatovat, že máte naprostou pravdu. Devátá otázka. 160 tisíc je ve hře. Ve které zemi se nachází město Krems, odkud pochází známá kremšská hořčice? Za A v Německu, za B v Rakousku, za C v Polsku, za D ve Švýcarsku. Tak já si nechám napovědět od diváků. Od diváků? Myslíte, že to budou vědět? Uvidíme. Uvidíme. Takže prosíme vás, abyste si vzali svá hlasovací zařízení. Zopakuji otázku. Ve které zemi se nachází město Krems, odkud pochází známá kremšská hořčice? A možnosti jsou za A v Německu, za B v Rakousku, za C v Polsku, za D ve Švýcarsku. Hlasujeme teď. Jedna 40% získalo Rakousko, úplně prakticky shodně 25% a 23% získali Cčko Polsko a Dčko Švýcarsko a jenom 11% získalo Německo. Tady bude potřeba se zamyslet. To klidně můžete činit, nikdo vám v tom nebude bránit. Tak si ještě vyzkoušíme přítele na telefonu. Přítele na telefonu. A komu budeme telefonovat? Zavoláme Zdeňce. Zdeňce. Takže zavolejme Zdeňce. Prosím, Jakubcová. Dobrý den. Tady Vladimír Čech a soutěžní hra Chcete být milionářem. Chtěl jsem se zeptat, znáte Petra Šrámka? Ano, znám. Znáte. A teď máte možnost mu pomoci. Jedná se o částku 160 000 korun. Uvidíme, jak to budete vědět, ale jste připravena mu pomoci. Ano. Dobře. Máte dohromady na zadání otázky i vaši odpověď 30 vteřin, což je váš limit, po kterém se spojení přeruší. Takže, pane Šrámku, jste připravený? Ano. Můžete začít teď. Otázka.
kde se nachází město Krems, odkud pochází známá Kremská hořtice. Je to v Německu, v Rakousku, v Polsku nebo ve Švýcarsku? Německo. V Německo, Rakousko, Polsko, Švýcarsko. No, řekla bych Švýcarsko. Myslím si Švýcarsko teda, no. Dobře. Ale jistá si nejsem úplně 100%. Děkuju. To není zač. Tak. Už tady máme dvě takové, dva názory vlastně, dá se říct. Takže teďka poprosím... 41% diváků bylo pro Rakousko a vaše přítelkyně, byly to přítelkyně známá, tedy, známá. Zdeňka známá, je pro Švýcarsko. Takže si dáme nápovědu 50 na 50. Ještě 50 na 50. Dobře, zkusme si tedy nápovědu 50 na 50. Zůstalo tam Rakousko a Polsko. Takže za B. Za B Rakousko. Ještě jsem neřekl, že se tak stane, dokud to neřeknu, tak se to nestane, protože přirozeně vás zase musím upozornit, jaké máte možnosti. Buď tedy to risknete, protože zdá se, že to samozřejmě nevíte jistě. Když to vyjde, postupujete na 160, když to nevyjde, tak spadnete na 10 tisíc, nebo si můžete nechat 80 tisíc, které máte do této dáme, chvíli. Dáme si Bčko. Dáme si Bčko dáme. Tedy. Podívejme se na Bčko. Já už to teď vím. Vy to ještě nevíte. A správnou odpověď, na tu si budete muset chvíli počkat. Opět jsme ve známé dekoraci, opět hrajeme o miliony a opět se můžeme podívat do tváře pana Šrámka, který má před sebou dvě možnosti. Buď odejde domů, a nebo bude pokračovat ve své cestě za bohatstvím a miliony a vysněným životem. Tím, kdo mu tuto cestu otevře nebo naopak zahradí, jsem teď já, protože už znám správnou odpověď na otázku, ve které zemi se nachází město Krems, odkud pochází známá kremšská hořčice. A jak to dopadlo? Pan Šrámek vyčerpal na této otázce všechny tři nápovědy postupně. To se stává málo kdy, ale tady se to stalo. Po pomoci diváků v sále, kteří byli pro Rakousko, po názoru své známé, že je to Švýcarsko, a po nápovědě 50 na 50, při které tam zbylo Polsko a Rakousko, se pan Šrámek rozhodl pro Rakousko. Správná odpověď je taková. To město se jmenuje Krems an der Donau, česky Křemže, strašné slovo, Křemže. A je to opravdu v Rakousku. To bylo drama, panečku. Bylo to drama, ale myslím si, že na to, odkud pochází kremská hořtice, už nikdy nikdo z nás nezapomene. Obdivuji diváky ve studiu. Obdivuje, jestli jste neslyšeli, řekl pan Šrámek, že obdivuje diváky ve studiu. Takže děkuju vám. Obdiv, zejména předpokládám, že se odtýká těch 41%. Tak ty obdivuje úplně nejvíc. Ty obdivuje úplně nejvíc. Tak, podívejme se na druhý záchytný bod, otázku za 320 tisíc, otázku jistoty. Jak se nazývá židovský svátek nekvašených chlebů, slavený na jaře? Za A. Šábes, za B. Pesach, za C. Jáhen, za D. Omen. Je to Bčko Pesach. Víte to jistě? Vím to jistě. Šábes to být nemůžete. Ne. Jáhen. Taky ne. Vy prostě tvrdíte, že je to Pesach. Ano. A víte, co se stane, když to nebude správně? Vím to. Bude to správně. Jak myslíte? Bčko Pesach. Tento svátek připomíná vyvedení Izraelců z Egypta. Ritem je společné jedení beránka a nekvašených chlebů. Ten svátek se opravdu jmenuje Pesach. Je to tak.
sice vám žádná nápověda nezbyla, ale myslím si, že ta práce s těmi nápovědami byla úplně brilantní, protože jste šel tak dlouho, dokud jste si nebyl víceméně tedy jistý. Moc pěkné. Vyplatilo se vám to, dostal jste se na druhý záchytný bod, to znamená, že když teď už to dopadne nejhůř, jak to může dopadnout, 320 tisíc v každém případě odvezete do Letohradu. Tak, tatínek? Spokojen. Jenom tak pro zajímavost, kdybyste, ale upřímně, o nic nejde, kdo to tady asi věděl jistě, kdybyste věděl, odkud je Kremská hořtice? Typoval jsem si to Bčko taky. Bčko? No. Aha. A nevěděl jsem to jistě. Já jsem si typoval Ačko Německo. Aha, vidíte, no, podívejte se. Ale bylo to Rakousko, ještě, že to bylo Rakousko, protože teď budete soutěžit o 640 tisíc. Ve kterém roce se stal vítězem závodu míru český cyklista Jan Smolík? Za A 1964, za B 1967, za C 1970, za D 1973. Riziko máte jediné samozřejmě, že nebudete pokračovat. O 320 nepřijdete a nemáte kam spadnout. Uděláme si ze zábavné vědomostní soutěže soutěž typovací a zkusím Bčko. Bčko, 67 myslíte? No, mohlo to být 64, mohlo. 70. Mohlo. No, 73. Mohlo. Ale prostě vy to zkusíte. Je to typ, musíme to zkusit. No dobře, tak ať vám štěstí přeje. Nic víc se nedá říct. Zkusme tedy Bčko 1967. Cyklista Jan Smolík, slavný cyklista, se narodil 24.12.1942. Závod míru skutečně vyhrál, já si to pamatuji také. Byla z toho velká sláva tehdy. A vyhrál ho v roce 1964. V 60. letech to bylo, ale o 3 roky dřív. Nevadí. Nevadí. No jste spokojen. Vidím, že jste spokojen. Jako samozřejmě. Sníčku. Při tom vývoji ta otázka byla skutečně, jestliže pro vás byla typovací, nevěděl jste to jistě, tak vlastně dopadlo to víceméně. Při tom vývoji nejlépe, jak to dopadnout, takřka mohlo. Dá se říct, mohlo být štěstí, mohl jste si to tipnout, ale nestalo se. Co říkáte, tatínku, Stanešrámku, stačí. Této částce? Stačí. Stačí. Na co to použijete? Tak, tedy vzdělání, dobře, to už jsme slyšeli. A dál, kdyby něco zbylo? Tohle to už je taková pěkná sumička, takže si myslím, že zaplatím část dluhu. To máte tak, to zubaři mají tak vysoké dluhy dneska. Asi jak kdo, ale já. Máte. Tak já vám přeju, ať si ty peníze užijete, ať zaplacení části dluhu bude znamenat, že dluhy nebudete mít vůbec žádné. Myslím, že jste nám připravil zážitek, na který jen tak nezapomeneme, bylo to moc pěkné. A pozdravujte ve východních Čechách. Že by snad bylo vše ztraceno? Ani náhodou. 9 milionových hráčů si to určitě nemyslí. Při prvním pokusu sice neuspěli, ale je tu pokus druhý a ten může vše zvrátit v jejich prospěch. Znovu je nutné seřadit 4 možnosti ve správném pořadí a ten, kdo to navíc dokáže nejrychleji, může za chvíli ležet v symbolické vaně plné šampaňského a plánovat si nový život. Nejdřív je ale nutné vyřešit tento soutěžní úkol. Seřaďte následující délkové jednotky od nejkratší po nejdelší. Za A palec, za B námořní míle, za C stopa, za D jard. Znovu se podívejme, co soutěžící řešili. Seřaďte následující délkové jednotky od nejkratší po nejdelší. Správná odpověď? Palec, stopa, jard,
Námořní míle. Správně odpověděli. A vítězem se stal Albín Gottwald. Pan Albín Gottwald. Já si nemůžu pomoct. Už jste určitě dostal spoustu hloupých otázek v životě. Jak ještě vydržte jednu ode mě, prosím vás, Gottwald. Vy jste v příbuzenském vztahu s naším prvním dělnickým prezidentem. Odpovím, jako jsem odpovídal každému vždycky. Větve jsou stejné. Aha, vidíte. Jestli je příbuzenství nebo není. Jasně. Příbuzenský vztah. No to není vlastně Olomouc od Vyškova, není tak daleko, že? Takže je to podívejte, tak. No. Jste ženatý, máte dvě děti. Aha. Jaké děti? Syna, dceru. Jste inženýr, pracujete ve stavebnictví. Ano. Líbí se vám ve Švýcarsku? To znamená třeba na Hané se vám nelíbí? Tak já pocházím ze severní Moravy a Hana je moc placatá. Jasně, ty hory jsou lepší přece ano. Jenom. Jste Kutil, tady o sobě uvádíte. To jsem vždycky velice obdivoval. Takže vy tak umíte... Prostě mám všechny. Všechny prsty, všechno máte, neuvěřitelné. A vždycky vymýšlím takovou jednoduchou věc půl dne, co pak přijde takový šikovný člověk, udělá frk, frk a má to. Máte můj obdiv. Výhry byste dal na bydlení, cestování, kam byste jel? Tak nejradši, do Švýcarska? Tak to Švýcarsko bych zkusil, ale Texas. Texas. No, dobře. Nevada. Tak já vám přeju, ať vám to vyjde. V publiku máte manželku, no. Takže pozdravíme manželku. Přeju vám, ať máte hodně štěstí, ať si vyděláte i na ten Texas. Ale k tomu, abyste to dokázal, se musíte prokousat těmi všemi 15 otázkami a tím se dostáváme k pravidlům. 15 otázek, bílé jsou vyznačeny záchytné body, všechny tři nápovědy máte 50 na 50, přítel na telefonu i pomoc diváků v sále. O tom, že tu hru můžete kdykoliv ukončit a to, co jste získal, si odnést, pokud jste ovšem definitivně nevyznačil odpověď u následující otázky, jistě víte. Takže podívejme se na první otázku. Jak se nazývá závěrečné utkání soutěže, konečný závod či zápas o první místa ve vylučovacích soutěžích? Za A ceremoniál, za B liga, za C finále, za D konečná. Volím C-čko finále. C-čko finále, to je vám nejsympatičtější. Podívejme se na C-čko a vy máte tisícovku. Otázka druhá za 2000 korun. Oblíbená pražská rozhledna se nachází za A na Petrově, za B na Pavlově, za C na Petříně, za D na Pavlíně. Cčko je sympatické. Cčko, myslíte, že na Pavlíně by nemohla stát třeba? Na nějaké? Ne. Takže Cčko, podívejme se na Cčko a máte 2000. Otázka třetí za 3000. Jezdectví je druh sportu, při němž závodníci jezdí za A v automobilech, za B na motorkách, za C na bicyklech, za D na koních. Dčko na koních. Dčko. Podívejme se na Dčko. Je to tak. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Který z následujících herců stvárnil hlavní role ve filmech? Rambo, Cliffhanger nebo Specialista? Za A Bruce Willis, za B Dolph Lundgren, za C Steven Seagal nebo za D Sylvester Stallone? Myslím si Dčko, Sylvester Stallone. Myslíte si? Myslím si. Nebo to víte? Zůstanu u D. Zůstanete u toho. Podívejme se na Dčko, Sylvester Stallone a je to tak. První záchytný bod. O tu částku samozřejmě nepřijdete, jestliže se vám podaří otázku uhodnout. Kdo je autorem známého alba Bratříčku zavírej vrátka? Za A Jaromír Nohavica, za B Karel Gott, za C Karel Kryl, za D Jaroslav Hudka.
zkusím C-čko Karel Kryl. Zkusíte nebo určitě do něj půjdete? Rozhodl jsem se pro C-čko. Rozhodte se pro C-čko, podívejme se na něj. Máte 10 tisíc. Takže teď se podívejme na vaši manželku, kterou tady máte. Zdraví manželku. Můžu se zeptat na jméno? Hana. Hana. Takže, Hano, co tomu říkáte zatím? Trošku se bojím, hodně držím palce, ale jinak fandím všem. A čeho se bojíte? Tak nějak celkově. Bojíte se toho zbohatnutí eventuálního, kdyby no. To šlo potom. Co s těmi penězi, to je pravda. To je vlastně, to jsou pak starosti hrozné, takže já vám dám 10 tisíc, aby teda to nebylo tak hrozné, to zbohatnutí, ne? Já to zkusím ještě dál. To dál. Dobře, on ministr financí domácí to vyřeší. Ministr financí už skládá plány. No zatím uvidíme. Ale máte před sebou další otázky, které už předpokládám, naše zkušenosti jsou takové, bývají složitější. Otázka za 20 tisíc. Největším ostrovem naší planety je za A Borneo, za B Nový Zéland, za C Grónsko, za D Madagaskar. Určitě to bude Bčko nebo Cčko, spíš Cčko. Já poprosím nápovědu 50 na 50. Dobře, podívejme se na nápovědu 50 na 50. Zůstalo tam Grónsko nebo Madagaskar? Pak je to zcela jednoznačně Grónsko. Zcela jednoznačně, myslím. Madagaskar, proč by to nemohl být? Tak v poměru k Africe je menší, nechám Grónsko. Podívejme se tedy na C-čko. 2 175 600 čtverečních kilometrů je rozlehlé skutečně Grónsko, je to tak. Na Grónsko byste se nepodíval, kdybyste vyhrál hodně peněz, když už vám pomohlo postoupit dál? Tak já se nerad moc oblíkám. Aha, dobře. Takže, otázka za 40 tisíc korun. Jak se v obchodní terminologii označuje hmotnost obalu bez zboží? Za A bruto, za B neto, za C tára, za D veto. To s velkou pravděpodobností Bčko, ale poprosím diváky. Dobře, prosí soutěžící diváky, vezměte si svá hlasovací zařízení, zopakuji otázku. Jak se v obchodní terminologii označuje hmotnost obalu bez zboží? Za A bruto, za B neto, za C tára, za D veto. Hlasujeme teď. Takže 44% dostalo neto, 630% Cčko tára, 15% bruto a zanedbatelných 5% veto. Nemusíte se samozřejmě názorem diváků řídit, to jistě dobře víte. Bude to Bčko. Bude to Bčko, myslím. Ano. Takže Cčko by to být nemohlo, třeba tára. Poláci říkají bruto s měškom. Neto bez měška, zkusím Bčko. Takže Bčko. Bčko. Podívejme se na B, neto. V obchodní terminologii hmotnost obalu bez zboží. Správná odpověď. Je Cčko tára. Tak se na to podívejme. Skončil jste na částce, kterou jste získal před chviličkou, 10 tisíc korun. Manželka, co tedy ministr financí vaší rodiny na to? Hraje hra. Hraje hra, samozřejmě. 10 tisíc.
Na co to vyjde? Myslíte, že to bude na cestu aspoň na hranice Švýcarska? Tak já si myslím, že to využijeme i jinak. I jinak, dobře. Tak vám přeju, abyste to využili co nejlépe. Tady vám předávám symbolický šek. Pozdravujte Olomouci. Mějte se krásně. Ještě nejméně jeden rozstřel dnes uvidíme, a to v provedení zbylých 8 účastníků tohoto dne naší soutěže. Nezdržujme je tedy zbytečně a podívejme se na jejich soutěžní úkol. Seřaďte následující typy oblačnosti od nejjasnějšího po nejzataženější. Za A oblačno, za B polojasno, za C skoro jasno, za D skoro zataženo. Ještě jednou vám zopakuji soutěžní úkol. Seřaďte následující typy oblačnosti od nejjasnějšího po nejzataženější. Správná odpověď? Skoro jasno, polojasno, oblačno, skoro zataženo. Správně odpověděli? A vítězem se stal Vladimír Titl. Pan inženýr Vladimír Titl, Karlovy Vary, původem z Kutné Hory. Proč jste se přestěhoval do Karlových Varů z Kutné Hory? To je trochu složitější, ale pokud vím, tak jsem byl záchranou matky, aby nemusela nucené nasazení do Německa. Aha, takže vy jste vlastně své matce pomohl tedy. Jo, tak. V té době. Máte dva odrostlé syny. Jak moc odrostlé, co to znamená odrostlé? No tak 31 a 25. Už jsou poměrně odrostlí, to je pravda. Vystudoval ten jste... jeden je odrostlý, on měří 196 cm a má 125 kg, takže ten je odrostlý. To ne, tomu lze přiznat, že je poměrně už hodně odrostlý. Odrostlý. Tak. Vystudoval jste vysokou školu zemědělskou, učíte fyziku na druhém stupni základní školy. Jo, od 11. ledna. Víte, co riskujete? Vaši žáci se teď na vás dívají. Si budu říkat, že jsem pěkný. radši neprozrazovat. Tak, dříve jste hrál na trubku, dnes na kytaru a zpíváte u ohníčku. No, tak... Ono zpívat u ohníčku s trubkou u pusy se nedá, že jo? Takže proto jste přišel na kytaru, to je jasné. No, jednoduchý. Když přijete o zuby, tak nemůžete hrát trubku. Ne? A takhle. Cestujete nejraději po Čechách, protože nemáte rád teplo. To je zajímavá poznámka, to mě zaujalo. Posloucháte folk, spirituály Karla Plíhala. Velmi dobrý vkus, zájmy, chov psů, koček. Nemáte rád horko, seriály nemáte rád. V publiku máte dceru, zdravím dceru. Jméno, můžu se zeptat? Petra. Petra, taky mám Petru, dceru. Takže se mějte, Petro, přeju vám hodně štěstí. Chcete něco říct k pravidlům, nebo se rovnou pustíme do soutěžení? Podíváme se rovnou na otázku za 1000 korun. Jak se v televizi Nova jmenuje předpověď počasí, při které se figuranti postupně oblékají? Za A striptýz, za B potěšeníčko, za C peep show, za D počasíčko. To za B je krásný teda, ale ve to za D. Ve to za, myslíte, že potěšeníčko z toho nikdo mít nemůže? No může, ale ve to za D. Takže Dčko. Označme si Dčko. A je to správně, samozřejmě. Druhá otázka za 2000 korun. Dominantou Pražského hradu je chrám. Za A svatého Josefa, za B svatého Mikuláše, za C svatého Václava, za D svatého Víta. Za D. Za D. Dčko tedy. Označme si Dčko. Máte pravdu, samozřejmě. Tady jsem vás nějak netrápil, vy jste ho řekl tak, jako, no, to je přeci jasný. Takže bylo to asi jasné. Ukázalo se, že ano. Otázka za 3000.
inline brusle jsou kolečkové brusle, které mají kolečka uspořádána za A na kružnici, za B na dvojkružnici, za C v jedné řadě, za D ve dvou řadách. Za C. Dáme za C, myslíte? Prodáme to. Dáme tedy za C a je to správně. Otázka za 5 000 korun. Součet vnitřních úhlů kosočtverce je za A 90 stupňů, za B 180 stupňů, za C 270 stupňů, za D 360 stupňů. Za D. Nebo nemůže to být třeba 90, nebo... No, to byl zajímavý kosočtverec, co si tedy. Takže to nevím rozvádět, takže Dčko říkáte. Dčko. Máte pravdu. Co myslíte, že ten zvuk znamená? No, že jsme skončili. Že jsme právě skončili, přesně tak. Pro vás to znamená to, že budete muset počkat do příštího dílu, kdy sem přijdete a začnete soutěžit na velmi důležité otázce na prvním záchytném bodu za 10 000. Takže vám přeji, abyste si na to odpočal, nabral novou energii, protože příště to začne doopravdy. Tady se s vámi rozloučím, zůstaňte tady se mnou chviličku. Znovu tedy přišlo loučení, ale ani tentokrát to není nadlouho. A kdyby se vám po nás zasteslo, najdete si nás na internetové adrese www.1.7.0.cz anebo se přímo přihlašte do hry na telefonním čísle 0609 12 33 12. Zachovejte nám přízeň, buďte šťastní a nashledanou.